Další zrušenou trať, kterou jsme navštívili v Západočeském kraji, je horská lokálka, která vedla ze železniční stanice Ostrov nad Ohří do Jáchymova. Tato trať byla zrušena 8. července 1957. Byla dlouhá 8,5 km a překonávala výškový rozdíl 200 metrů. Průměrné stoupání bylo 25 promile. Tato trať začínala za železniční stanicí Ostrov nad Ohří, kde bylo její samostatné nástupiště. My začneme na úplném začátku tratě, na kilometrovníku, který značí nulu. Jsme teď u bývalé zastávky Ostrov nad Ohří, kde se kdysi prodávaly běžně jízdenky. Zastávka leží v 1,3 km od staniční budovy hlavní tratě. Odtud trať pokračovala směrem na sever a přimykala se k silnici do Jáchymova.
přibližně v kilometru 3,1 byla zastávka Dolní Žďár. Zde bylo zmírněno stoupání na 19 promile. Zde již koleje končí za vraty podniku Škoda Ostrov, kde se vyrábějí dodnes trolejbusy. My se ale vydáme dál po silnici vedoucí do Jáchymova. Pokračování trati vzalo místy za své. Při rozšiřování silnice pro nově vyrobené trolejbusy, které tu mají zkušební dráhu do Jáchymova. Jsme ve vesničce Horní Žďár, kde je patrné zvyšující se těleso bývalé trati. Dodnes tu zůstal klenutý kamenný most přes potok Veseřice. Budova zastávky Horní Žďár stojí také dodnes a je využívána jako rodinný domek. Dále trať byla vedena lesem po straně údolí a záhy se vyšplhala vysoko nad silnici. Thank you.
zde konečně máme první původní kilometrovník z této tratě s číslem 6,4 km. Překlenutí dalšího přicházejícího údolí s potokem bylo vyřešeno 100-metrovým dlouhým náspem v kilometru 6,4 až 6,6 s mohutným, téměř 15-metrovým dlouhým klenutým propustkem.